Ahoj malířky a malíři, vítejte u nočního malování. Já vím, asi si říkáte, že mi švihlo, že zase další video. No možný to je, jakože jsem se trochu pominula, ale říkám si, dokud jsem taková upovídaná a mám energii natáčet, takže vám jako těch videí se budu snažit pár tady natočit. Teď se na ně můžete koukat klidně i za týden, nebo za měsíc, nebo za rok. A já myslím, že jako nijak extra nezestárnou, že to naše malování jako tak nějak nezáleží úplně na datumu, kdy se člověk na ty videa kouká. Já tady právě testuju zase pastelky Montmartre. A nevím, jestli to uvidíte, protože se to leskne. Všechno, no prostě tyhle v tomhle fajnovým dřevěným kufříku. Já jsem úplně jako nadšená, že mám poprvé pastelky v dřevě. A říkala jsem si, že vás můžu vzít rovnou sebou, abyste taky viděli, jak se s nima trochu maluje. A něco zase spolu chvíli pokecáme. Já vás přepnu na blíž, aby teda mohli koukat přímo pod ruku. Vzala jsem Terezu, mám Autumn Sense. Jako zatím o těchto pastelkách nemůžu... Narazila jsem tady přímo do stojanu, tak to byl protivný zvuk. Doufám, že jste úplně jako neohluchli. Zatím nemůžu úplně jako... říct jo, ne, protože je to teprve druhý obrázek, který s nima vybarvuju. A musím teda jako říct, že na každém tom papíru první jsem dělala Magical Landscapes. Vy jste už ten obrázek viděli, pokud jste koukali na mý video o umělé inteligenci. A na každém tom papíru se chovají trochu jinak. Takže já je určitě ještě na pár obrázcích vyzkouším. Vím, že jste jako netrpěliví, že už někdo z vás se mě ptá na názor. Tak jako nebudu je určitě testovat půl roku, ale budu se fakt snažit teďka malovat jenom s nima, abych tak jako mohla říct. A pak bude určitě nějaký jako souhrn. Nějaká jakože recenze, no. O čem si dneska budeme povídat? Co? Tak, teď asi budu pokračovat touhle hnědou kombinací tady na detaily všude. Já třeba u Terezy nikdy nevím tady to. Jestli to mají být jakože stonky těch kytiček, tady bych řekla, že jo, ale toto a takhle hodně to mívá pod keříčkama, jestli to jsou kmínky, anebo jestli to jsou něco takový jako obrubníčky. Z toho já jsem vždycky tam lehce zmatená. Dneska tím, že to tady mám celou tu škatuli, tak se tady jako hůř nějako můžu srovnat. Vezmu si černou pastelku na pomoc. Já jsem vám určitě něco chtěla říct. Jo, Jani, jestli koukáš, tak určitě myslím na ty Van Gogh pastelky. A až teda dovybarvuju s těmahle, tak nějaký videjko s nima bude. Už se normálně na ně těším, až je vytáhnu. Já se vždycky o nich rozlítostním, že škoda, že mám jen tu 12-kusovou sadu, protože jsou fakt jako skvělí. Ale já vždycky, když mám nějaký pastelky, jakože takhle v malý sadičce, tak se mi nechce pořizovat si nějakou větší sadu. Vždycky si říkám, že nejdřív dočmárám to, co tady mám. No, tak já budu tady narážet do toho stativu furt asi a dělat nepříjemný zvuky.
A takhle mě přesvědčil jenom mý oblíbený polykolor, abych si je koupila po druhý Castle Arts a Please a RTX. Jinak zatím ještě mě žádný pastelky nenalákaly k tomu, abych si pořídila dvě sady. A ne, že by některý z nich nebyly jako vážně dobrý, ale já radši prostě poznám nějakou novou značku, no. Mám tady akvarelový barvy kure také. Ty mám tři sady, jednu mám takovou tu velkou, já teď nevím, možná 48 odstínů, že tam bylo, nebo tak nějak. Pak přišly nový odstíny. Asi 12 nebo 10. No nevím, já jsem na tohle hrozná. A vyšla taková malá sadička. A tenkrát, když jsem viděla, že k dostání je nový odstíny, to musím mít, tak jsem si ho nem pořídila, protože ty barvy jsou skvělý. A vůbec mi nedošlo, že vlastně v té největší sadě, kterou už mám, ty nový odstíny jsou, že zas úplně nejsou jako tak nový. Tak hodně maluju s nima, abych je vyplácala. No a pak vlastně přišly opravdu nový odstíny někdy v loni nebo předloni. Takže ty byly jasný, no, takže tady je mám tři paletky těchto kure také. Když mluvím o nových odstínech, tak jsem koukala na YouTube, že už jsou nějaký videa na Chromaflow, že už ta 150 kusová sada se dá pořídit. Asi ne, ještě teda v Čechách. Nebo nevšimla jsem si, když já jsem teď nikde nějako nešmejdila. A viděla jsem je na Amazonu. Necelých 6 000 na německém, ale měli tam u toho, že doba dodání 7 měsíců nebo kolik, takže i to možná mohlo tu cenu ovlivnit, že až budou běžně dostupný, že ta cena bude jinačí. Tak já nevím, já totiž tam, co vás mám uchycený, ten telefon, tak přesně tam já maluju a já nevím, jestli jako jenom teď koukáte na mou ruku. Já tu pastelku tak držívám, že nevím, jestli něco vůbec vidíte z toho mýho čmárání. Já jsem kdysi říkala, že bychom si mohli pokecat o seriálech třeba. A tak jsem o tom přemýšlela, jak to uchopit, tohle téma. Protože se mnou je trochu potíž, že já v momentě, kdy to dokoukám, tak už to pomalu zapomenu. A nebo prostě ve mně zůstane jako dojem, jestli se mi to líbilo nebo nelíbilo. A neumím třeba úplně jako dobře popisovat ty obsahy. Ale tak jsem si říkala, že pár tipů jako bych vám mohla dát. Jsem si tady otevřela to mý ČSFD. Navolila jsem si tam, ať mi to ukáže, jenom seriály. A dala jsem si podle hodnocení. Teď to tady mám zrovna otevřený. Mám to tady odzadu, od jako nejhůř hodnocených. Ale neprohlížela jsem to předem. No tak co s tímhle uděláme? Uděláme z toho taky plůtek. Jinak třeba abyste věděli, jaký žánr, který já sleduju. Tak dá se říct, že já tak nějak dám šanci všemu.
ale ať už to jsou filmy nebo seriály teda, ale co jako úplně minimálně jsou nějaký komedie, to jako na to snad nikdy dobrovolně, že bych si pustila, to nehrozí, to jedině když náhodou s manželem koukáme společně na něco, že pustíme, protože my nemáme televizor jako takovej přístroj, my máme projektor a plátno, takže třeba si něco pustíme na plátně. A když už komedie, to je většinou i vašův výběr, protože my nemáme stejný vkus na televize a jinak koukáme každý v tom svém koutku na počítačích. No, každý na něco jiného, jo, ten převážně sleduje jenom televizní vysílání a já zase televizi už jsem neviděla ani nepamatuju. Když už na něco v televizi, tak třeba teď jsme koukáme na toho, na utajenýho šéfa, nějaký takovýhle. No, nebo Výměna manželek, reality show, tak. Ale jako není to, že bychom pravidelně ve středu museli u toho nutně sedět. To jenže tak je to jako takový společný, co sneseme oba. Tak když si vzpomenem, tak to pustíme. Mí třeba úplně jako nejoblíbenější seriály, který jsem viděla už několikrát, těch je málo. Já třeba takhle na filmy, to já vůbec jako nemám ráda koukat po druhý, mě prostě nebaví, když už vím, co se tam bude dít. Ale je zajímavý, že to prostě neplatí u těch mých oblíbených seriálů. Ty můžu koukat stále dokola. Ale je to možná i způsobený tím, že já říkám, že koukám na seriály, ale já vlastně od té doby, co maluju, taky snad jenom poslouchám. Protože prostě oči koukají do omalovánek, tak tak maximálně, když mě jako zaujme něco, co slyším, tak zvednu pohled. A tím pádem mi toho spoustu uteče, takže když jako fakt vím, že to bylo něco, co mě bavilo, tak si to můžu pustit za čas znovu. A pak u těch seriálů spoustu prostě je třeba jedna série, že jo. Za rok vyjde další, jak já si to pak pouštím vždycky jako všechno od znova, abych si to připomněla. A tím pádem, než třeba seriál skončí, tak to mám zhlídnutý, no. Jinak ještě jsem neřekla, že ještě nějaký romantický jako úplně záležitosti, to to už musí zase bejt. A nebo když něco takového si pustím, tak je to omylem a musí mě to náhodou zaujmout, ale většinou u toho nevydržím. Tak a ty mi úplně nej, jako první příčky jsou jako jednoznačný, tam patří živý, mrtvý, The Walking Dead, ty klasický. To já prostě miluju a jako hodně dlouho jsem jako nebyla odhodlaná to ani pustit. Věděla jsem, že takový seriál existuje. Myslím, že už možná bylo nějakých třeba 6 sérií vydaných, 5. Prostě jako seriál o zombíkách, abych já koukala, to prostě, když byl někdy nějaký film o zombích, tak jako úplně jako se zbláznili, jak na to ty lidi můžou koukat. Ale furt prostě ze všech stran masa všichni koukají na živý, mrtvý.
Tak jsem pustila první díl a od té doby jsem byla ztracená. I když musím říct, že ani tak jako mě tam neberou ty zombíci, ale prostě osudy těch přeživších. A fascinuje mě to, jak se na jednu stranu lidi dokážou semknout a pomáhat si, a na druhou stranu, jak vlastně v takových situacích jsou zlí, zákeřní, neštítí se ničeho, jak prostě dostane prostor to jejich špatný já. A jak tak mezi sebou koexistujou, no. A když už jsem byla u Živých mrtvých, tak jsem si pustila i Počátek konce. To jsou vlastně, ono to má nějaký odborný názvy, prekelné, nebo jak se tomu říká, já nevím, já tomuhle nerozumím úplně tak. Vždycky to popletu, prostě pro mě to je navazující seriál, basta. Počátek konce je vlastně možná trochu předchází těm klasickým Živým mrtvým, protože tam vlastně jsme u počátku té celé apokalypsy, jsou tam jiný lidi. A kdyby první série neměla 6 dílů, tak bych ji asi vzdala, ale to je, říkám, má to jenom 6 dílů, tak to nějakým způsobem zvládnu. Tam mě totiž přišly strašně nesympatický ty hlavní postavy, ale když už jsem dala těch 6 dílů, tak se mě nějako zaháčkovali a stal se jaký můj oblíbený, už jsem to myslím viděla 3x. A teď tam vlastně jsou zase jako různý nějaký přídavný seriály, Rick a Michonne a Daryl a Negan s, no, Megan, ta co byla na Hilltopu, ale z těch jsem ještě žádnej neviděla, čekám, až to bude dabovaný. Já jako nemám třeba problém koukat na titulkovaný seriál, ale to jako mě trápí, že prostě u toho musím koukat. A mě to strašně zdržuje od toho malování, tak tím já jsem taková jako nevrlá toho, tak mě to úplně si to tak neužiju. No, po Živých mrtvých další můj top seriál je Hra o trůny, to je jako jasná, to myslím nemusím vůbec představovat. Lovci duchů, to asi taky nemusím představovat, a jestli náhodou to neznáte, jak je to pecka, jako ty, ten název trochu zavádí ten český, to je v originále, to je Supernatural. A vlastně tam jsou dva bratři, který bojujou s těmahle různýma nadpřirozenýma bytostma. A tam mě právě bavilo to, že tam člověk i poznal všechny ty strašidla, nebo jak tomu říkat. A prostě ty dva hlavní jsou sympatiáci, a když se k ním ještě přidá král pekel, anděl padlý na zem Castiel, tak je to jako dobrá jízda. Mám ráda i Dextra, toho předpokládám taky znáte všichni, taky jsem viděla už několikrát. Je vlastně Dexter je masový vrah a zároveň pracuje na kriminálce. Na oddělení vražd je laborant, pracuje s krevníma skvrnama. Takže vlastně polovinu těch vražd, co spáchá, tak pak nějakým způsobem ten jeho tým vyšetřuje.
Dexter tak prapodivně skončil, tak pak tvůrci natočili ještě jednu jakože vysvětlovací sérii. Tu jsem ještě taky neviděla. A to jsou asi takový jako mý nejseriály. No a pak jsou seriály, které třeba jsem viděla jednou, dvakrát. A jednou je jasný, když bych je neviděla, jak bych tady s vámi o nich nemohla mluvit. Ale třeba jakože dvakrát. No a pak jsou seriály, které jednou mrknu, víckrát nemusím. A některé, které bych třeba někdy případně ještě mohla očíhnout, no. Tak když jsem to tady si navolila, to ČSFD, a vzala jsem to od konce, od jedné hvězdičky, tak myslím, že úplně jako nemá cenu vám doporučovat něco, co jsem jako zavrhla. I když mám tady třeba u jedné hvězdičky Vlčí mládě, nebo s jednou hvězdičkou, což je seriál o vlkodlacích a má to na ČSFD červené hodnocení, to je, já nevím, když to překročí 80% nebo tak nějak, prostě již to má skvělý hodnocení, takže jako asi něco na něm bude, ale mně prostě přišel nesympatický ten hlavní vlkodlak. A zkoušela jsem dvakrát a nějak jsem se do toho nemohla zakoukat. Možná třeba, že někdy zkusím zas, ale on to je takovej ten seriál asi spíš jako pro cílový publikum. Nějaký ty puberťáky a tyhle seriály už mě dneska tak jako úplně neberou. No. Tak já teď tady koukám, jestli ještě někde budu dělat něco tou hnědou. A asi vypadá, že ne, tak teďka tady, nebo zajíce možná ještě dám hnědýho, tak ještě zajíce. No. To samý je Ozark. Ozarku já jsem tady jako dala taky jednu hvězdu. S tím, že bych někdy si ho chtěla pustit, protože já jsem je na Facebooku ve skupině něco jako typy na nejseriály, nejfilmy a seriály nebo jak. Tak jako na Ozárka tam čtu vždycky skvělý hodnocení. Má skvělý hodnocení i na ČSFD, ale já jsem se tam prostě nemohla nějak zakoukat nebo zaposlouchat. Nějak jsem s tím nesouzněla, když jsem to zkoušela. Vydržela jsem asi celou sérii. A Ozark, ten je vlastně o praní špinavých peněz. O rodině, která vlastně se dostala do problémů. Asi s nějakou mafií nebo s něčím. A změnili působiště, odstěhovali se někde k nějakému jezeru a tam budou zase prát ty špinavý peníze. Nevím tomu hlavu ani patu, ale chci tomu někdy dát ještě šanci, protože jako mně je jasný třeba u spousty filmů, když je náhodou pustím po druhý a vím, že už jsem je někdy viděla a zdálo se mi, že jsou blbost, tak mi docvaklo, že prostě jak stárnu, tak třeba toho víc chápu. A tak si říkám. Nebo chápu. Já to třeba chápu i předtím, že jo, ale takový to jako souznění s tím, nebo přece jen člověk vnímá různé události nebo různé tyhle příběhy, no, postupem života jinak, no. Takže Ozarku bych ještě někdy chtěla dát šanci. No.
Když jsem zmínila Ozark, tak mě napadl Paul Dark. Ten si myslím, že taky znáte. Zařadila bych ho do takové kategorie, že bude podobný Cizince. A myslím, že Paul Dark má i o malovánky. Historický seriál. No, tam jde myslím o těžbu. Ale čeho? Uhlí? Nebo nějakýho kamene? No, je to jako napůl romantický, napůl takovej sociální, bych řekla, i seriál. No prostě jako, no fakt bych ho přirovnala k té Cizince, akorát, že tam není žádný prostě to procházení časem. Jinak Cizinka je taky fajn a strašně mě štvu, že teda jako nechtějí dodabovat ty další série. Já jsem kdysi rozkoukala pak už ty titulkovaný a tam mě nějako jak už jako se tam objevila ta jejich dospělá dcera, tak už mě to nějako jako nebralo. Už jsem si chtěla kolikrát Cizinku pustit znovu, protože už je to pár let, co jsem ji viděla. A tohle prostě, že uvidím jen, já nevím, kolik toho máme dabovaného, 3 série, tak to se mi jako nelíbí, já to chci vidět celý, já nechci koukat na titulky. Já toto nechápu, když prostě něco začnou dabovat, tak proč to pak nedodabujou celý. To samý, to samý třeba seriál Chirurgové, tam je nějakých 12 sérií, přitom už jich je asi 16, že? To mě pak trápí normálně. Jinak tady hezky jako jde blendit, se mi zdá na tom. Prostě hezky tady, kde mám nějaký trošku viditelný tahy, tak to tahle světlá pastelka rosto rozmíchá a hezky tu barvu zocelí, zcelí. No. A furt nevím ty ptáčky tady. To je pro mě vždycky úplně jako za trest. Tak, hnědej zajíc bude na světě. A teď asi by to chtělo ty ptáky. A nebo, já hodně jsem se naučila, když je takhle jako celé takový členitý pozadí, tak ho nedělám první, ale snažím se jet na tom obrázku zleva a od zhora dolů, abych si moc tou rukou netahala po tom papíře a nerozšmrdlala to. Akorát pak, když už mám nějaký odstín, nějaký barvy v ruce, jako tady třeba na ten strom, tak s ním udělám zbytek obrázku. A tak já teď vezmu tady tu zeleň. A tady jsem furt nechápala toto, než mi docvaklo, že jsem si udělala rámeček o kousek dál a že to je pokračování té hory, tak jsem měla tady takhle intenzivně barevný i tady kus toho kopce a gumovala jsem a jako, že by to jako úplně se vygumovalo, to bych neřekla, jako ten pigment tam drží celkem jak přibitej, se mi zdá. Tak tohle tady poklidím a udělám něco asi trochu do zelena. Já bych potřebovala normálně nějaký megastůl do účka ideálně, abych se
tady vešla všude. A ji potřebuju všechno mít na stole. Zelený nebo ne? To je dilema vždycky u toho podzimu. Na ten podzim já pak beru často takový odstíny něco. Moss green, tady se to jmenuje. Ale většinou tak něco do olivová, takový zlatozelený. Tady mi to připadá jako celkem jako svěží všechno. Tak nevím, jestli tyto dvě, anebo jestli to mám udělat do oranžova. Vezmu tyhle dvě zelený. Moss green a oliv, ano, oliva. A přiberu si k tomu tady zlatou. Tady je zajímavý, to pak budu ukazovat v tom souhrnném videu, že jsou tři neonový. To se málo kdy vidí v 72 kusové sadě. Stříbrná zlatá, tahle zlatá se jmenuje Pearl Gold. A pak vedle je tady jenom gold. A to si myslím, že když se to pak rozblendí, takže to chytne trochu podzimní nádech. No, pak tady mám, abych se vrátila k seriálům, třeba jinak jako vám neříkám úplně všechno, co tady mám, jen tak jako, co stojí za zmínku, tak celkem třeba Aljašská železnice. Jsem vás nějak chviličku pauznutý. Aljašská železnice. To je dokumentární seriál. Je to hraný dokument. Já mám ráda. A ten název je maličko zavádějící, je sice tam jako středobodem železnice napříč Aljaškou, ale vlastně vypovídá o různých starousedlících, kteří kolem té železnice žijí a vlastně to, jak je ten vlak jediným spojením jejich do města. Bylo to poměrně zajímavé. No, pak pokud neznáte, tak doktorka z Dixie, to je právě taková ta výjimka, že romantika. Doktorka z Dixie je paní doktorka mladíčka, která už nevím jak a proč se ocitne na jižanském venkově. No, potká tam lásku. Hledá tam kamarády a je tam samozřejmě i taková ta medicína, no, ty její pacienti. Tak to bylo celkem jakože fajn. Tak já jsem tady fakt jako zvědavá, jak to překryju. Já bych se u těch obrázků chtěla tak jako vymanit, jak jsem vás tady měla pauzlí, protože tady i o chvíli rachtal. Ono jsou sice jsou už dvě ráno, ale nějako se mu nechce spát. Tak se tady zjevil jak duch. Zdá se mi, že určitě tahle modrá bude taková jako agresivní, že bude prosvítat, ale celkem jako to tady ta oliva zvládá překrýt. Vidíte to, nejsem zase někde jinde. Chtěla bych se vymanit prostě z těch svých stereotypů. Tady jsem o tom přemýšlela, že tady se vlastně vyne zase od těch dveří cesta s kamením
A já většinou, když je někde cesta, tak ji dělám takovou došedá. No, snad vždycky právě na podzim používám takhle podobné barvy na ty, na tu zelenou, na ty všechny trávníky. Tak. A jedu vlastně celkem stereotypně i to vybarvování mi přijde. Přiznám, že jako nikdy jsem tak zpětně nějako si nesedla a neprohlížela ty obrázky, jestli jsou někde nějaký jako odchylky trochu. Jestli jsem se někde rozdivočila a jela na to trochu jinak. No. Tady jsou keře, ale tady čouhá trochu. Jinak já jsem jako pořád vycvaklá z toho, že Tereziny omalovánky a já se je snažím dokončit. Protože já mám strašně ráda Terezu. Nemám teda úplně všechny její omalovánky. Ale většinou myslím, že jo. Ale málo v ní vybarvuju, no nějako. Než já všude, no, co pak se to dá stíhat při tom množství. Tak, bych mohla to stmavit tady. A u plotu. Tady zase to bude tmavší kvůli krmítku. No, aby jsme zase pokročili v těch seriálech, tak přelistuju na stránku 3 a jsme u 3 hvězdiček. Seriál Siréna. Siréna je... má 3 hvězdy, protože já jako furt nevím, co si o něm myslet. Viděla jsem ho, myslím, dvakrát. Siréna je to o... Ježíš, jak to je český, mermaidka, siréna, mořská pana. Je to normálně hraný seriál. A jako ten děj, že by to bylo jako Bůh ví, jak nějaký napínavý nebo tajemný, to zase ne. Ale v Siréně mě úplně jako fascinoval herecký výkon té hlavní hrdinky. Ona má takový zvláštní oči. A ještě jak vlastnější moře vyplavilo na souš, jak z toho byla prostě jako celá vycvakla, jak se na ten svět koukala, tak to jako mě přišlo úplně geniálně zahraný. Tam potká lásku na souši a pak čekala vlastně i miminko, no tak vlastně jsme se dozvěděli, jak se sirény rozmnožujou, jak vlastně to miminko přijde na svět, no a má to za mě hezkou úvodní píseň. Jak já moc na hudbu nejsem, mladí jo. Teď nějako nemůžu se nakopnout, abych jako se tak nějako správně k hudbě vrátila, takže já si moc jako nevšímám, jako neupoutám. Já samozřejmě slyším, že tam něco hraje, ale málo kdy mě jako nějaká hudba upoutá tak, abych jako třeba i odložila tu pastelku a fakt to poslouchala nebo něco. A tady jako ta siréna je pro mě prostě nezapomenutelná tou úvodní písničkou a tím hereckým výkonem té hlavní hrdinky, no. Já pojedu dál. Tady mám jeden díl ze série Neslýchané. Série Neslýchané je
dokumentární série, a teď nevím, jestli to je Netflix, nebo to Netflix není. A asi, já nevím, to bych jako kecala. A je to všechno ze sportovního prostředí. A vždycky to je o někom, kdo se dostal na vrchol, nějakým způsobem byl hvězda v tom sportovním světě a pak z nějakého důvodu padl. A bývají to jak jednotlivci, tak i třeba sportovní týmy. A je to celkem jako zajímavý. Tady tak nějak nic takovýho. Manifest. Manifest si musím někdy zopakovat. Tomu už jsem dala 4 hvězdy, ale tuším, že tenkrát jsem viděla jen nějaký 2 série. A pokud neznáte Manifest, tak tam vlastně byla záhada, že rodina byla na dovolený. A nevím proč, na letišti se nějak rozpojili, část rodiny letěla jiným letadlem a část zase jiným. A u té jedné, u těch našich hlavních hrdinů, tam jako to byl takový trochu komplikovanější let, nějaký, myslím, turbulence měli. A normálně přistáli a tam to za... Vlastně když přistáli, tak se zjistilo, že v tom místě přistání je, já tuším, že o pět let víc, než když před nějakýma těma 2-3 hodinama odlítali z té dovolení. A tam se vlastně pak řešila prostě tahle záhada a jak se s tím vyrovnávají, že vlastně zbytek té rodiny mezi tím prožil 5 let. A bylo to určitě moc fajn. A mám to tady taky daný, že prostě někdy podívat se znovu. A myslím, že už je to celý a má to 4 série, tuším. Tady třeba já moc nemám ráda v těchto malovánkách, tady hodně jsou takhle tyhle kytičky a já jako nevím co, jestli jsou jako to jenom lístky v trávě, nebo co to je, tady to vypadá jako květina, tady jako jenom lístky, nebo tady jako to čouhá za tím keříčkem, nedokážu specifikovat pořádně, co to je. Zaklínače znáte pravděpodobně, to jsem viděla jen první sérii a já jsem nečetla teda Zaklínače. Tak, to je fantasy seriál, ten si budu muset dát někdy znovu, tam už je myslím i 2. série. Co pak tady mám dál? Most. Ne ten český most, ale most s vykřičníkem Bron. Tuším, že je předklad. Tady podívám. A je to... Nechce se mi to načíst. Je to tuším dánský seriál. Detektivní seriál. A je naprosto luxusní. Za prvé... skvělý případy se tam řešejí a je tam policistka hlavní postava a ona má, já tuším, že něco jako Aspergera nebo něco takového dle bude mít. Fakt jako jeden celkem z takových nejdetektivních seriálů, co jsem viděla.
A ono vůbec, ty Severani, oni umějí takovou jako tu hutnou atmosféru sfilmovat. Mají dobrý detektivky. Tam třeba, co se mi tak vybavuje, Kaštánek nebo Medvědín, taky celkem šel. No ale Most je z té severské tvorby a tohohle žánru prostě úplně nej. No. A pak. Dobrý doktor. A Dobrý doktor je o takovým mladým panoj doktoroj, který přijel do velkoměsta, do nemocnice pracovat a pan doktor je autista. A vlastně je chirurg vystudovaný. Tam jako trochu ukazují, jak to jeho myšlení pracuje. A vlastně jak z prvopočátku samozřejmě, že se a všichni bojí, že ho dát jako autistovi šanci, protože třeba jednání s pacienty je jako na běžný poměr je otřesný. Protože samozřejmě autista jako empatie nula, že jo. A on vlastně, myslím, že to byl ze začátku ředitel té nemocnice, nebo primář, nevím, prostě na nějaký vysoký funkci pán, a ten je něco takového jako člověk, který nad naším panem doktorem drží ochranou ruku. Je tam nějaká vazba, že pomáhal, tuším, si jeho výchovou nebo něco takového. Tak to byl velmi zajímavý taky seriál. A furt nekontroluju, nešmrdlám já si tady úplně mimo záběr. Já prostě jsem tady úplně jako hin z těch lístečků. Přemýšlím, jak to mám tady udělat a neudělat, no. To jsou teda jako trable toto, tady takový, jo, třeba nevím, jak vy to vidíte, protože zase tam mám ten držák mobilu, ale toto široký, jako má být list nebo co? Si teď taky jako přijdu tak trochu úplně tady zmatená celá z toho. No, pak tady už jdem na 4 hvězdičky. Most se mi tu zamotal, se mi vynulovalo to seřazení, tak musíme znovu tak, a už je to seřazený podle hodnocení. Já nevím, třeba kdo má rád historický seriály, tak tady mám Pilíře země. Já prostě miluju v knižní podobě. Seriál jako fajn, ale na knížku nemá. Tady já jako jsem jim dala 4 hvězdičky, protože prostě jako knížka byla jednoznačně nejlepší. Pak tady mám jen takový něco jako třeba mám tady Letušku. A to jsem viděla jednu sérii, oni dneska už jsou dvě. To mělo být jako nějaký komediální, zkusila jsem to pustit, ale úplně už si nepamatuju, co tam je. Tam ona se nějak probudila s kocovinou a měla nějaký průšvih.
Nebylo to špatný, dala jsem tomu 4 hvězdy, ale jako nějaký dojem to ve mně nezanechalo. Krvavá sely, to bylo třídílný a bylo to vlastně o sely, o ženě ze světa kulturistiky, která vlastně byla populární mezi kulturisty a něco dokázala. Pak tam taky došlo k nějaký vraždě, myslím, jestli ne manžela. Mám tady třeba nejikoničtější hotely světa. To bylo celkem zajímavý, to byl takový klasický dokument. Tak se člověk podíval do všech těch apartmánů a tak. No. Pád domu u Šeru. Nebo Ašru. Možná taky znáte z knižní podoby, to jako bylo celkem fajn sfilmovaný. Je to teda horor. A tam vlastně to vypráví příběh o takovým impériu, který vede rodina a je tam, myslím, nějakých, já nevím, 5-6 sourozenců a oni postupně začnou nějakým způsobem umírat. Tohle je ten jeden z těch případů, kdy jako moc dobře slovy neumím popsat, o co tam jde. Ale prostě je to horor. A jako celkem zdařilej horor, prostě všichni ty lidi umřou takovým jako zvráceným způsobem nějakým. No. Záchranáři LA, to je... No, záchranáři a oni vlastně v té Americe mají. A já jsem si tady konečky udělala jako celkem tou tmavou zelenou. A přitom ty by měly být světlý a až tady zatím by měly být tmavý. To je, že nedávám pozor, tak zase vytáhnu černou a trochu tam to stmavím. O. Tam, že oni v té Americe to mají jako pospojovaný hasiče a záchranáře. Tak, tohle byli záchranáři LA a Chicago Fire. To je takový fajn, to je vlastně každá epizoda věnovaná nějakému jinému případu. Tak jako na pozadí se tam táhne život těch hasičů a záchranářů. Oni pak mají, myslím, ještě z nějakého města LA, tam to bylo Chicago, ale to, myslím, není dabovaný. No, pak tady mám toho Poldárka, o tom jsem mluvila, a pak tady mám Špinavý John. Já myslím, ten, že zrovna nebyl dabovaný a... Nebo jestli jo, to už úplně nevím, ale spíš bych řekla, nebo já jsem ho aspoň viděla s titulkama. The John Meehan Story. Má to 8 epizod a vlastně jako druhá série byla Betty Broderick. A vím, že mě to strašně bavilo. A když vám teda přečtu jenom obsah toho Špinavého Johna, tak tady píšou, když se láska změní v cosi zvráceného a důvěra se zneužívá k manipulaci, stát se může cokoliv. A i ta Betty, to jako bylo úplně o něčem jiným.
A tady zase se píše, že prominentka Betty při trpkém rozvodu se svým nevěrným manželem dospěje do bodu, kdy se uchýlí k násilí. Tak, ty byly oba fajn. A já jako tady spíš zase žvaním, že jo, než abych vybarvovala. Ale udělali jsme jeden plutek. No. Had. Had jako serpent. Je... vlastně hraný dokument. Takovej. Sériovým vrahovi, o kterého jméno jako mi nic neříkalo. To pro mě byla jako novinka, tenhle člověk, že existoval. To bylo velmi zajímavý, pokud vás tenhle žánr baví. A pak tady mám třeba Dámský gambit. A to bylo vlastně o holčičce, slečně, která tuším byla někde v nějakým sirotčinci nebo něco takového a měla talent na šachy. Tak jak se dostala na velký turnaje, i přesto jako z jakých podmínek zešla, že to neměla lehký. To bylo celkem dobrý. A pak tady mám Perníkovýho tátu. Perníkový táta je taky podle mě, ho zkazil ten náš překlad. Protože jako o tomhle seriálu jsem taky věděla dávno a dávno, ale jako... už jen to, že Perníkový táta, no tak jako je jasný, že půjde o nějaký jako drogy. A táta, to mě jako zavánělo jako nějaký sitcom nebo něco takového trapného, ale pak jako nějako jsem nevěděla na co koukat, tak jsem to jednou pustila. A nedalo mi to teda. A jako... úplně pecka, už jsem ho viděla, myslím, třikrát Perníkovýho tátu. No, je to od rodiny, který mu je diagnostikována rakovina. On vlastně, aby se postaral o rodinu, tak protože to je učitel chemie, tak se někde potká se svým bývalým studentem a mají to nějakou dokupy, no a on začne vařit drogy. Ten jeho student Jesse mu ty drogy bude prodávat a vlastně dostane se do kolotoče života, z kterého moc není cesta ven. Pak se to časem i manželka dozví a ten jeho švagr, ten je u policie, zrovna u protidrogový, jak je to takový jako propletený. A je tam i právníka mají, protože pak, když začne vydělávat tolik peněz, tak je musí nějakým způsobem vyprát. A právník Saul. A vlastně k tomu je pak navazující seriál Zavolejte Saulovi. A ten je vlastně právě o tomhle tak trochu nečestným právníkovi, no. Ten je jako taky dobrý. Saul. Tam vlastně mají i svýho vyšetřovatele, jak trochu tak jako ukazujou, jak funguje taková ta druhá strana. A jako tady celkem ty pastelky se mi líbí, jak fungujou. A já se úplně zapomínám prostě kontrolovat, jestli vy tam fakt něco vidíte. Protože já jsem zvyklá malovat s hlavou až u papíru. No. Pak tady mám Orange is New Black. To myslím taky všichni znáte. To je z vězeňského prostředí. To
To je super seriál. Taky. Já mám tyhle seriály ráda. Je to z prostředí ženský věznice. No, pokud vás seriály z vězení berou, tak to bude ještě Útěk z vězení. Michael Scofield, to určitě taky všichni znají, když si to, myslím, běželo i v telce. A jak se snaží dostat bratra z vězení. Michael je to vlastně inspirovaný tou osmičkou vězňů, co utekli. A pokud vás fakt tohle baví, tak jako všude slýchám samou chválu na seriál Vis a Vis. To je španělský seriál, ale já jsem neviděla, protože zase titulky. A pak seriál, na který jsem koukala, a jmenuje se to Wentworth. Dvojitý V. Wentworth. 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 A to je taky z ženský věznice. A tam je akorát prostě první série nadabovaná a zbytek titulkovaný. Tam jako, tam se mi líbilo, že bylo to i dost jako o těch bachařích tam. No. Bylo taky skvělý, no, ale to u mě prostě, že to nedodabujou. Když už tu jednu sérii začali, jak nechápu, proč to prostě nedotáhnou do konce, no. Pak tady mám Radchedová, takhle příjmení se to jmenuje. Má to 8 sérií a je to někdy jako z čerstvě po válce, po druhé světové, ale v Americe. No nějaký prostě tyhle léta, abyste se zařadili období. A Radchedová jde dělat sestru na psychiatrii do nějakého takového ústavu. A jako my se postupně dozvíme, že jako sama by se tam celkem úspěšně mohla léčit. A tuším, že jsem to taky sledovala s titulkama. A vím, že to končilo tak jako, že vyloženě naznačili pokračování. Ale koukám, že tady je rok 2020 a furt jako nic. Team Seal. To je vlastně o amerických vojácích. Tak to taky bylo super. A myslím, když se řekne Team Seal, že si asi víte, co si pod tím představit. Jsou to mariňáci, no. A tak jsou tam takový ty jejich mise v Afghánistánu a tak. Tak to taky mě baví. A pak seriál skvělej Zavolejte porodní sestřičky, který mě taky jako rozčilujou, protože to mají, má to už nějakých 12 epizod a prostě myslím do 9 nebo jenom do 10 je to dabovaný. A je to nevím úplně teďka to období, řekla bych taky někdy, že to začíná po té válce nějaký ty 50. léta v Británii a vlastně ty porodní sestřičky tam chodily ještě domů. Teprve tak jako se rýsovalo, že časem jako v průběhu toho seriálu teprve ty ženy začaly chodit rodit do porodnic. A to bylo takový jako milý, odpočinkový, to je moc fajn seriál, taky se jako někdy těším, až se ho znovu pustím. Mám to určitě v plánu. Oni jsou i knížky, tuším, nečetla jsem. Chirurgové, o těch jsem mluvila, to je takový, myslím, taky všeobecně známý.
no, vteřiny před katastrofou tady mám, nebo letecké katastrofy. Já jsem sama taková katastrofa, že? No, pak tady mám takovej jako, že dokument, asi bych to nazvala, kde jsou divocí lidé, se to jmenuje. A tam jakýsi pán, já teda nevím, co to bylo za pán, asi nějaká známá televizní osobnost. Počítám, že britská, jezdil navštěvovat lidi, kteří žijou různě osamoceně někde, prostě absolutně mimo civilizaci. Tak to bylo taky jako takový celkem zajímavý. No, za to asi tady není moc zajímavý to mý malování, že? Ale jako musím říct, že tady jako na tomto papíru úplně v pohodě, hezky ty pastelky mi jdou fláknout, ty tři vrstvy moje klasický na sebe. Nemám tady s nima nějaký problém nebo nějakou dřinu nebo něco, že by mě blbly. Pigmentace je skvělá. No, a tady ještě, zase asi tady, tady to je cesta, jak ještě tohle zazelenit. A toto králík je vlastně, nebo zajíc, je na trávě. Tak, já se překliknu. Jsme na první stránce, tady by měly už být takový, ty, co jsem viděla asi nedávno, jestli se to podle datumu řadí, nevím ani. Sběratelé kostí, no, pícha a předsudek, útěk z vězení, o tom jsem povídala. Třeba vězněm v cizině, nevím, jestli znáte. To myslím na YouTube dokonce, že jsem na to koukala. Ono to není jako ucelený nějaký série. Asi jako je, ale tam to je tak jako rozházený po celém tom YouTube. A to je vlastně, že prostě lidi udělají někde průšvih v cizině a dostanou se tam do vězení. A většinou je to z takových jako těch zemí, většinou se to týká drog nebo něčeho takového. A je to z takových těch zemí, jako je Kolumbie a Tajván a opravdu takových těch, kde ty vězení jsou drsný, no. Jinak seriál Kořeny, ten tady mám dvakrát. Pokud neznáte, já teda miluju knížku Kořeny. Kunta Kinte, to vlastně o Černochovi, který ho unesli z jeho domoviny. Prostě je to z období ještě, kdy otrokáři kradli lidi z domovů a prodávali je na trhu jak dobytek. A ona je to vlastně rodinná sága. Jsme u toho, když ukradnou Kunteho a on se dostane do Ameriky a vlastně jakým způsobem se tam srovnává s tím, jak vlastně celý život trpí proto, že se mu stýská po domově a založí tam pak rodinu. No, seriál nejde tak jako moc do dalších těch generací. V knižce tam vlastně přejde několik generací. Kuntova dcera, pak má syna, pak jsou další generace a vlastně se myslím dostaneme až do doby, kdy bylo otroctví zrušeno, že jako tamto tamto je hodně let.
Pak seriál Služka, rok 21. A to je moc fajn seriál, taky jako celkem na pohodu. Není to nic dramatického, pokud se vám úplně nedělá dobře ze žánru, na který koukám. To je o takovej mladé holčině, která má dcerku a manžel jí zlobí, když se napije, jako ne, že by jí přímo uhodil, ale bývá zlej a tak trochu jí jako doma šikanuje. Tak je to vlastně o tom, jaký to je, když ho chce opustit. Ona nemá peníze, dostane se do útulku pro ty týrané ženy. Vlastní jako matka je tak jako... Myslím, že je nějaká i psychicky nemocná, ale tak jako vůbec jí není podpora. Je to spíš člověk další, o kterého se ona musí starat. Nemá peníze, no tak služka, no spíš dělá uklízečku, já bych to řekla po našem. Ale mají to pojmenovaný jakože služka, no. Tak, se tady soustředím, tak se tam nemůžu mrknout, co tam mám dalšího. Budu potřebovat pastelku uřezat. Manžel usnul, a protože ráno jako jede pryč zítra, potřebuje celkem brzy vstávat, tak kdybych ho náhodou zbudila uřezávátkem, by mě nějaký mohl vyníst v zubech, že jo, ven, na mráz třeba někde, a ono dneska koukám, že tam jsou 2 stupně, že by to fakt bylo skoro na mráz. Tak asi abych vytáhla kličkový ořezávátko. Proto je výhodný mít 2 ořezávátka. Když strašíte po nocích, tak můžete ořezávat. Zacpěte si uši, to vám taky říkám brzo, že? Mám tady nejdřív jako zničím sluchový ústrojí a pak vám poradím, ať se zacpete uši. No. Tak jsem se tady zakoukala. Snažím se vidět pod ten držák. Asi snad vidíte, kde teď jsem. Pak tady mám třeba papírový dům. A já myslím, že to je taky jako celkem známý seriál. To je myslím španělský. A je to o bandě lidí, kteří se rozhodnou v takových speciálních maskách vykrást ne banku, ale výrobnu, ne? Myslím peněz. Já vám něco doporučuji a zeptám se pomalu, co si myslíte vy, že jo, to je taky dobrý. Je to skvělý, je to určitě zase tak jako trochu něco jiného. Ale já jsem viděla, nejsem si teď jistá, jestli 1 nebo 2 série a vím, že asi 1, asi tu úvodní. A ono jich má to víc, ale nějako jsem se do té další nemohla zakoukat. Ale ta první je skvělá určitě za mě. Dál už nevím. No, co tam mám pak? Hru na oliheň, to asi taky všichni znáte, pokud ne, tak si to pusťte. Já jsem na Hru na oliheň, je korejský seriál a je to vlastně o lidech, kteří se zúčastní hry, těch účastníků je myslím přes 300, přes 400, o nějakých prostě strašně milion těch jejich vonů, nebo co to mají. Ale ta hra nebo ta soutěž se skládá ze 6 jako podružných soutěží. A vlastně kdo přes tu danou soutěž neprojde, tak ho ty pořadatelé zastřelejí.
Je to takový celkem jako zajímavý sociologický pohled na lidi, jak ta vidina, jak ta možnost výhry, jako co dělá s jejich myšlením a chováním. A nedávno jsem někde ji pouštěla, tož už bylo asi americký. A něco jakože skutečnou hru na oliheň, ale samozřejmě tam ty účastníky nestříleli, ale vlastně napodobili s reálnýma soutěžícíma celou tu hru. Jinak já jsem na to koukala, když to ještě nebylo dabovaný, teď už to je v té korejštině, a musím říct, že mě to bavilo moc, že třeba za mě si myslím, že to možná v tomto případě ten dubbing i trochu jako by mi zkazil ten zážitek, protože přece jen ta korejština nebo vůbec mi přijdou tyhle asijské jazyky, že hodně mluvějí i tou svou intonací a takovým, že z nich, z těch jejich jazyků, že jdou emoce, nebo jak to říct, no. Že oni mají třeba jedno slovo pro XY výrazů a že vlastně záleží ne v jakém kontextu jenom ho použijou, ale vlastně i jak se u toho tvářejí a tak. Tak mě to prostě v tom původním znění přišlo strašně fajn a přišlo mi, že prostě ten jazyk dotváří tu atmosféru celého toho seriálu. No, co tam mám dál? Já tady moc nevidím taky pořádně. Tady jsem osvětlená. Na tenkém ledě třeba byl celkem fajn seriál. To bylo z prostředí krasobruslení. Já už nevím, jak k tomu došlo, ale slečna hledala partnera, s kým bude jezdit. Nekecám, nebo se mi to plete s nějakým filmem. Tady píšou své zatím nejdůležitější krasobruslařské vystoupení nezvládla a bojuje s problémy v rodině i osobními démony. Restartovat kariéru nebude snadné. A tak to jsem si popletla s filmem asi o tom krasobruslařským partnerovi. Tady myslím teda asi jenom chlapce hledala. Nicméně prostě mám to popletený, tyhle krasobruslařský věci. Každopádně tady mám 5 hvězd a vím, že mě to bavilo moc. Seriál Podezření je jeden z mála českých seriálů, který se mi dostal takhle na špici. A jestli jste neviděli, tak mrkněte. Už jen kvůli hereckému výkonu Kláry Melíškový, protože na ten jsem jako teda poctivě koukala, to si pamatuju. Nevím, jestli jsem říkala, ono to má, myslím, 3 díly jenom. A je to vlastně, ta hlavní hrdinka je sestra v nemocnici a nařklí z toho, že usmrcuje pacienty. A vlastně celou tu dobu se zjišťuje, jestli jo, nebo ne, my taky nevíme.
Tak tady mám pár seriálů s 5 hvězdama, který mi nic neříkají. Nevím fakt normálně, tyjo. Monstrum, to je ten Jeffrey Dahmer, ano. Pokud vás zajímají tyhle ty jako skutečný sériový vrazy, jak to je moc dobře zpracovaný seriál. A pak tady mám výjimečná právnička U Jong U. Tady mě akorát štvali, že ono to má, kolik ono to má. Asi 12 dílů, 14. Že poslední dva neměly titulky, bylo to teda titulkovaný, je to Jižní Korea a je to vlastně o mladičké právničce, která skončila školu a jde pracovat a vlastně taky trpí autismem. Přítel rodiny třeba je celkem zajímavý seriál. Je to o rodině, kde jejich známý nebo přítel jim zneužíval dceru. Myslím, že ji i unášel v průběhu několika let. Že oni vlastně byli bezmocní pomalu proti tomu, že ona pak s ním chodila dobrovolně, ta dcerka. A teď mě napadá, a já jsem to tady asi nikde neviděla, seriál o Kateřině Veliké, Veliká, myslím se to jenom jmenovalo. Já když jsem to pustila, tak jsem jako absolutně nevěděla, co si o tom mám myslet. To bylo tak na jednu stranu blbý, až to bylo dobrý. To je prostě hodně satirický seriál o Kateřině Veliké a jako úplně mě to fascinovalo, že ve finále jsem z toho byla nadšená. Ještě mě napadá, no je, jak jsem to procházela rychle, tak si nespomenu. Hostesky ne. To zkusím najít, to by možná totiž bavilo vás ženy, protože je to taky jako trochu starší, asi myslím historický by se určitě dalo říct, že to je taková ta doba, nedokážu teď specifikovat úplně jaká, ale ještě tam jezdili koňský povozy a je to vlastně z prostředí Nevěstince. A já dovím, jestli to tady mám, jestli jsem to neviděla ještě předtím, než jsem byla na ČSFD. To je škoda, že to nemůžu najít. Teď tady vidím Sestřička Jackie. To je jakože ze současnosti a Jackie je zdravotní sestřička a má problém s drogama. Krade tam prášky v nemocnici. Má dvě děti, myslím, že je i vdaná. To má, myslím, kratičky epizody, jako ví ty sotva půlhodinový. A to bylo fajn. A já se tady snažím najít
to o těch nevěstky. Nevěstky asi v překladu. Já totiž spoustu seriálů jako mám tak nějakou v hlavě, že jsem je viděla, ale ještě prostě jsem na ně nekoukala v době, kdy jsem se tady na to časofodo přihlásila, nebo začala jsem si to jako hvězdičkovat, to, co vidím, tak nějakou, abych si pamatovala. No, abych si to pamatovala, co jsem kdy viděla. Seriál Jedna noc je hodně zajímavý, taky odehrává se za jedné noci. A tam šlo něco o nějakou vraždu. A tam se hnedka policie zavřela nějakýho chlapce arabského původu. A my jsme tak jako žili v domnění, že ten chlapec je nevinný. Neřeknu vám, jestli vinej byl nebo nebyl, protože si to už úplně nepamatuju. A nebo jsme žili v domnění, že vinej je a on vinej nebyl, nebo něco takového. Každopádně to bylo tak trochu o předsudcích a o tom, jak prostě, když se takhle takovej člověk, na kterýho je s těma předsudkama pohlížený, dostane opravdu do nějaký svízelný situace. Co s tím, jak z toho vybruslit, jestli vůbec je možný sehnat pomoc, jestli vůbec je možný se dovolat spravedlnosti. Jinak takový to jako panství Downton, to znáte, že mě teď napadlo. Přemýšlím, já celkem ty historický mě taky občas bavěj. Doktoři bez hranic. A o těch doktorech zdravotní škola, seriál, a je to tuším dánský seriál, a je taky, řekla bych, nějaký poválečný období. A je to o skupině studentů, kteří se učí na zdravotní sestry a jsou mezi nimi i chlapci. A je to takový prostě ten střet, jestli jako muži mají dost empatie a toho všeho, aby mohli ošetřovat teďka ty ženy, jak se stydějí, aby na ně ten chlap vůbec sahal a věnoval se jim. Tak to bylo taky jako hodně dobrý. Bylo tam takový to i ze života prostě těch lidí. To se mi moc líbilo, bylo to takový zase něco úplně jiného. A vlastně i celý ten systém jako měl celkem problém. To byla jen jedna škola, která ty chlapce přijala. A nějak pak tuším, že jim tam ani nechtěli udělit ten diplom, když složí zkoušku. Tohle mě baví blendit nakonec, protože tady už většinou nemusím dávat žádný pozor, tak prostě to tady takhle jako odšmrdlám a jen to všema tahama vezmu, aby se ty předchozí tahy rozmixovaly a eliminovaly a tak. Je to hezky, jo, tady jsem s těma pastelkama spokojená. Jo, a já koukám, že už tady kvákám hodinu a půl.
odložím pastelku, tady stejně zase budu dělat tohle zelenou, no moc jsme toho spolu nevybarvili. Ale slíbila jsem seriálový video, nevím, jestli jsem vám dala nějaký jako fajn tip, ještě to tady projedu v rychlosti. Pokud má rád někdo westerny, tak seriál Angličanka je tak trochu zvláštní. Tam se vlastně poté jako celkem taky trochu z dřívějších let a tam se anglická lady potká s Indiánem a putujou spolu někde napříč Amerikou. V období Vánoc byste měli na něco chuť, tak veselé Vánice. Ne Vánoce, ale Vánice. Je to norský seriál. Má to 6 epizod. A tam vlastně byla nějaká Vánice a lidi zůstali uvězněni na letišti, jak to byly. Takový krátký příběhy těch jednotlivých lidí se to tam tak propojovalo. No a už vám tady zívám. Julia je o Julie Childové, o americké kuchařce a ona vařila, myslím, francouzskou kuchyni. Teď nevím úplně, jestli ona byla francouzská, ale vždycky jako přála chuť, dobrou chuť, bon appetit. A vlastně už to byla dáma v letech. Neměla děti, měla jenom manžela. A vlastně s tím svým vařením se dostala do televize. Zbožňovala ji celá Amerika. To je takový velmi milý seriál. Mers East Townu, nevím, jestli jsem říkala, ten je fajn, to je kriminálka. No, to asi bude tak jako tady všechno, co tak nějak tady mám. A ještě Pán tigrů. Pán tigrů je dokumentární seriál a je to o člověku, který chová tigry. No, opravdu tyhle velký kočkovitý šelmy, nevím úplně, jestli tam měl ještě nějaký jiný. A je to vlastně o tom, jak se na těchto zvířatech vydělává a vůbec, jako bylo to celý prostě úplně šílený. Takový to, když pak se lidi chodí fotit s koťátkama ty kříčků, tak jako to vlastně, co to pro ty zvířata třeba znamená a jak skončí a tak. Celkem zajímavý takový jako nějaký dokumenty kriminální, třeba tady mám Od koťátek pracky pryč, Hon na internetového zabijáka, to možná je takový známý. Pak se mě dost celkem bavilo Na místě činu zmizení v hotelu Cecil, Utrpení Gabriela Fernandéze, to je taky jako otřesný dokument. Americký sen. A
A kdo má rád třeba ty z nemocničního prostředí, tak úplně marná nebyla ani nemocnice Hope. No. Tak jo, tak já myslím prostě, že je čas se rozloučit. Já děkuju, že jste si tady se mnou malovali, moc jsme toho nenamalovali. Spoustu jsem toho vám tady zase nakvákala, tak určitě už vás buď třeští hlava, nebo vám jde z toho kolem dokola. No, ale štěstí je, že mě můžete vždycky umlčet, stačí tam kliknout na takovou kostičku, co máte tam na tom videu. No, ne tu dvojitou, to bych se vám mohla znovu rozkvákat. Radši tu celou, když už mě máte dost. Tak jo, děkuji, že jste tady byli se mnou. Mějte se hezky, malujte a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj.